Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané 10, prázdný čtverec. Pokračujeme druhým cvičením a opět otevírám cvičení, které jsme už několikrát dělali. Co jiného, než vám to nechat udělat úplně samostatně. Takže prosím, přerušte video, vypracujte v klidu, no a potom si porovnáme řešení. Ano, souhlasíte? Děkuji a přeji vám. Hodně úspěchu v práci. Máme hotovo. Nemusím ani připomínat, že na začátku jste si přečetli zadání. Napiš a vybarvi sloupce. Takže vy jste nejdříve psali, kolik krychlíček obsahují ty vybarvené sloupce. Tak se na to podíváme. Tak a já to tady budu takhle dopisovat, takže ten žlutý sloupec 7, hnědý 10, červený 4 krychle, modrý 5, takhle dolů a zelený 3. Tak a potom Jste měli vybarvovat sloupce, no a to můžete mít každý úplně trošku jinak. Takže tady je červená devítka, tak to je tenhle, ten sloupec, takže to je tady. A já to napíšu dolů, aby to bylo devět, takhle. Přehlednější potom. Zelená. 6, tak to je tenhle sloupec, to znamená, že to je tenhle. Nevím jakou barvou ho máte vybarvený, ale je tam šest krychlí. Tady hnědá dvojka, to je tenhle ten malý tady vzadu. Nízký sloupec. Tady Osm žlutý, tak to je tenhle ten, tak to je tenhle ten sloupec. Takže tady 8. No a jedna. No, tak to bychom asi měli poznat, kde je jenom jedna krychlička. Takže tady. Tak, tohle jste měli popsat, tohle vybarvit a jestli tam má někdo třeba fialovou barvu, tak to se nedá nic dělat, protože jste si mohli ty barvy vybrat úplně samostatně. Tak máte to tak. Takhle spočítané. Rychličky v jednotlivých sloupcích. Výborně, tak to mám velkou radost.